Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska po dlouhé době jsem si řekla, že teda natočím rozbalování brand newsu. No teď jsem to zapisovala tak nějak opožděně na blogu, jsem tam vždycky dělala takový jako přehled. Myslím, že jsem teďka skončila momentálně u dubna, takže jsem trošku hodně opožděna, takže to tam musím asi ještě doplnit. No a teď je asi za srpen, že jo? Takže jdeme na to. Tak, a jako první tady máme od doktora Edkra celozrnný banánový chlebíček s čokoládovými vločkami. Mňam. Tak ten vypadá úžasně. Minule tam byl mrkvovej, na ten se taky těším, ještě jsem ho nestihla udělat, že na ten jsem teda mega zvědavá. Tady máme... O, tohle úplně nemusím. A je to podravka na tručí se do jídel, sypký kořenící přípravek. Asi nějaký nový složení. Z přírodních surovin bez přidaného glutamátu, bez lepku, bez éček, s mořskou solí. Obsahuje 9 druhů zeleniny. Tak to by nemuselo znít tak jako špatně a uměle. Takže třeba to do něčeho zkusím, třeba do polívky. Tak, další tady mám od Vitany. Je tady polívka, quinoa, tomatová. Tak to bude chutnat spíš tomovi, já tady ty rajské polívky nemám ráda. Takže to si myslím, že bude dobrý, to má rád, tady tyhle ty hrníčkový. Tak, co dál? Mňam, zase dobrota. Od doktora Edkra zase. A je tady jahodová smetanová náplň z kousky ovoce. Tak to budu dělat asi nějaký dort. No jo. Mňam. Tak to vypadá skvěle. Do něčeho, nějaký rostičku. Za kusečku. Proč by ne? Čo dělej? Pak tady máme Belde dobré ráno na měko. To si kupuju občas, je to hrozně dobrý, tak to mám radost, že to tady je, takže to si zase smlsknu. Nevím, co je na tom novýho. Asi, že to je borůvkový. Asi příchuť? Nevím. Ale nový to jako určitě není. Další věc. Tohle taky jako není žádná novinka, ale zase je tady asi nějaká nová varianta a je to brumík od bebečka. Je to bebe. Bebe brumík, tak už to asi není bebe. Op, o to pávě. Proč? Jmenovalo se to někdy bebe brumík? Prostě brumík. A je to nějaký do s oříškovou příchutí a čokoládou. Je, yeah. Tak to taky vypadá dobře. Tak, tahám další. Je to pomačkané, dobrý. A je tady kuskus, červená čočka a kurkuma. Zdroj bílkovin a vlákniny bez palmového oleje a přidaného glutamátu. A tam asi jenom přidám, jo, zalij horkou vodou a za 5 minut máte hotové jídlo. Takže to je super. No, kuskus, červená čočka a kurkuma. To zní dobře, tak to si asi vezmu do práce a doufám, že pak nebudu bez oběda, když mi to nebude chutnat. Risknu to. Tak, jako další tady máme... O, oh, paráda. Od FK a je tady, co to je, no nějaká přesní dávka a je tam jabko, banán, meruňka, brouskev. Takhle nějaká tady tahle ta přesní dávka tady v tom pitíčku, takže pro děti úplně super, myslím. Je to 100% ovoce a... bez přidaného cukru. Jestli to chápu. Jo, obsahuje přirozeně se vyskytující cukry. Takže to je dobrý. A je to nějaký bio. Ukažte. Je to teda sladký až jejda. Takže to asi dám tomovi, to je na mě moc sladký. Nevím, já teď přesně dávky, dřív jsem to jedla furt. A nepřišlo mi to nějak přesladený, ale teda teďka jo, já jak už nějak nesladím, tak tohle je na mě moc sladký. Pak tady máme dvoje ledové kaštany a jedny jsou irský krém a druhá je brandy. Takže tady takovýhle příchutě. To taky pověnuju Tomovi, já tady na ty sladký tyčinky úplně jako nejsem. Jak který, tohle teda zrovna nemusím. Tohle vypadá dobře. O, to vypadá skvěle. Od Racia a je to knek snack, takže nějaký takový knekebroty pidi z žitné s červenou řepou a ty vypadají teda jako parádně. No, pošte.
Jo, to jsou jen takový maličký polštářečky. Ale vypadá to dobře. Je to teda hrozně suchý. Ale na chuť moc dobrý. Třeba k salátu zakusovat? Paráda. No, mám tady poslední věc. A to je Matony Melon limitovaná edice. Takže melonový pití. To vypadá skvěle, jakož to je. To teda ochutnám. O, to voní. A není to vůbec špatný, ani to není nějak moc sladký. Melon akorát. Jo, to mi chutná, to je dobrý. To je super. No, jinak tenhle box se jmenoval Babím létem s Brandon boxem. Máme tady zase nějaký recept aspoň. Zapečené smetanové brambory s hovězím a bylinkami. Třeba s tou podrávkou zrovna. Pak piškotové omeletky se smetanovou náplní. Jo, to vypadá skvěle, nějaký palačinky třeba by se z toho dali. Aha. A pak je tady nějaká banánová bábovka s brusinkama. No, na z té bábovky bych to mohla udělat. Ježiš, tak to super. No, tohle to je teda celý boxík. A teda teďka jsem z něj úplně nadšená, jako už jsem fakt dlouho nebyla. Byly teďka takový poslabší, ty boxy mi tak přišly. Tak mě to ani nepřišlo až tak zajímavý točit, ale zrovna tenhle jsem teda vychytala, že když už zrovna točím, tak jsem narazila na takovýhle úplně skvělej. Konečně jako, nejsou tam takový ty úplně otřepaný věci, co jsou tam furt dokola, ale jsou tam novinky, které jsem třeba ještě nikdy neviděla. Je to nový. A ráda to vyzkouším, všechno ráda vyzkouším, prostě jsou to takový užitečné věci. Myslím, že teďka před minulej box, myslím, byl nějaký snad plný pití, to byl nejhorší box na světě. Ten teda se úplně nepovedl, já nechci teda jako mít furt jenom pití v boxu, to mě tam moc nebaví. Jako, když je tam jedno pití, třeba na vyzkoušení nějaká novinka, tak jo, ale ne, že jako tam mám plný box nějakého pití nesmyslného. To mě přišlo takový zbytečný. Já radši tak jako zkouším tady ty nový věci, to tady jsou třeba právě na vydělání těch dortů, pečení, vaření, to já ráda, ty jsou dobrý. A pak jsou tady nějaký jako dobrutky, no. Takže tohle to je celý boxík, za mě teda jako kladný hodnocení po dlouhý době. Fakt super věci. Tak mi ještě tak napište, jak se vám ten boxík líbí vám. A já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.